Tak jo, pojď zase před barán. Takže už natáčíš? Jo. Takže dámy a pánové, vítám vás u mého prvního videa. Na mém serveru. Na kámošem serveru. Jmenuje se Master Smile. Dobrý jítro, dámy a pánové. Toto je public, jak jste si mohl všimnout názvu serveru. Je to free, extra VIP, free. Na to písku videa vám určitě dáme IP do tohoto serveru. Takže, no, takže tohle, no, asi, no, tak tohle. Takový, máme tady různý skiny, máme tady dobrý VIP výhody. Jo, no. Máme tady dvakrát skok. Padák. Počkej, já něco zkusím, pocát. Různý skiny, takový. Máme tady ještě grab. O, jo, pěděl, dobrý. Ha. No a tady když zabiju kámoše, tak tady uvidíte jeho skin. Tak můj skin, tohle. Skin se teče. Tak jo. Takže tady dívejte. Tady když napíšete lomítko menu, tak zbraně si můžete vybrat až po jednom kole. Jsou tady modelované zbraně, třeba dívejte, M4 vypadá takto. Nikdo tak to takový. No tak, až odpočítám 3 sekundy, tak můžeme začít hrát. Ježiš, sorry, já jsem se lekl. Ty lovina jedna. Tak jo, tak 3, 2, 1, teď. Go, potížda. Bez chrátu, je ti to vlastně. Oj, kámo, já střílim na zeď a sem u tě a 10 HP, kámo, teďka. Dobrý. Takže tady napíšete lomítko RS a máte vymluvené skore. Ale pozor, to resetování skore funguje jenom od IT, ale určitě v nějakou dobu to udělám tak, aby to mohli i normální hráči. Smale, napíš něco. Když napíšu já jako majitel, tak mám hlavní admin před jménem a když napíše nemám admin, tak má před jménem admin. No takže, ježiš, židu, je sorry, kolik máš HP? 79, no tak, určitě web se zatím dělá, bude určitě co nejdřív. Hej kámo, budem se to grabovat. Kde seš? Pojď a chytím je ty. A koukej dopředu. Vole, dopředu, jeden. Ne, ale na druhou stranu koukej, na druhou stranu. Ha. A letíme. Letíme. A oh, ty seš lolina. Lol, kámo, máš to. Čau. Lol, kámo, tak to zabiju. Jo. Kámo, to jsem nevěděl, že vůbec dáš to gečko. Ježiši, já jsem zase dal ty vole M4, takže omlouvám se, že jsem dal zase M4. Toto video bych řekl, že to je takový, co dělají admini na serveru, ty jsou sami. Jo, no. Ježiši, už máš zastříknul, já to zabiju. Počkej, kámo, kde najdu? No, ty jsi tady ty lolina, kule. No, já tě nevidím, ty lolina. Já tebe, jo. Čau, ty lolino. Ježiš, já jsem blbej, Tak takhle je způsob zvednout hlavního majitela a zabít ho. Nebo bych mohl udělat, že bych zase nějak to. Co? Že bych nějak předělal ten plugin a že bych, kdybych napsal do chatu něco, tak bych měl před jménem majitel, jako třeba v Minecraftu, ale říkaj, a nevím, jestli to bude dobrý. A já bych tam měl co, jakože? Já bych tam měl hlavní admin. No asi ty bys měl hlavní admin, jo. Jo! No, ještě tě můžu hlavovat, A to se nedá tě zbavit, to je škoda. Takže, dámy a pánové, tohle AK-47.
a tohle Deagle. Kámo, nevíš, proč jsem furt sebí Deagle, jakže má tam 7.35. Teď já poradce. Co? Cože? Že jsem mu třebí furt Deagle, jo. Nevím, debug Counter-Strike. No, tak jo, já bych řekl, že tohle by bylo zatím pro teď všechno. Tohle bylo spíš takový uvítací video na naše servery. No, takže já bych se s vámi loučil, lidi, a v dalším díle teď šus. Šus, lidi.